Drowned. Hráč, ktorý chce ovládnuť školku SMP. Túži len po moci, nadvláde a teroru. A ja? Ja už toho mám dosť. Ale Drowned nebol vždycky taký. Začalo to už dávno, keď som s ním bol teammate. A ku podivu, boli sme tí dobrí. Bol to ako každý iný deň. S Drownertom sme sa dozvedeli o zlom králi, čo si zotročil okolné dediny. A tak sme ho išli zvrhnúť a oslobodiť nevinných. Aspoň to som si myslel. Aha, ty si tu sám, dead. Počkej. Jo, až já mám tu straničku, tak teď se to bude zabíjet. Ne, těsně, těsně. To schovává. Wow. Bacha, bacha, bacha. Máš nějaké špítky? Potřebuju. Nemám spítku. Ty máš? Nemám. Tak bez spítky se jde fajtit. Jo, to nevadí až tomu. Nice, další. Hezky, poslední dva. A špítka. Pojď sem. Běž pryč. Tak pojď nedrajťáku. Jo, ty tady lutíš ještě své kamarády, jo? Sadím se, že je to rovnaký král jako každý jiný. Plenek využívá. Ten to už má málo. Už utíká, no vstaj to, nemáš helmu, je konec. Kam běžíš, je konec. Pojď sem. Ty to zabil? Ne, ještě ne. Ještě ne, ten zdrhá. Pozor, jde ti tam. Mám ho. Mám málo, určitě. Asi našel novou helmu? Tak to čist. Mám ho. Nice. Máš Už zdrhá do svého hradu, no jasné. Tu je. Kokos. Bacha na trepku. Tam zmizel. Počujem ho. Slyším ho. Tuto. Tu hore. Vidím ho. Nám nezdrhneš. Wow. Kokos. Aspoň, že mám náhradné. Ježiš. Mám feretku. Dead. Nice. Ok, pojďme vzít nějaké věci, no ať můžeme... Jo, mám jeden volný Shulkrox. Pod toho nahádze nějaký ten... Dír. Asi dobrý. Pojď se pozrieť dovnútra, či tam náhodou niečo nie je. Jo, ale to vyzerá jako pekné obydlie. Měl asi nějakou past, hele. Tak se pozeraj. Jo, tam som spadol, ale naštěstí asi je tam vo výstavbe. Hele. To je trón. To je jejich trůn, ježiši. Tu majú svoje vzácnosti. Asi nemají. No těch to teda jako není. A jo no. Helma. Helma? No tak bery, ne? Tak, teď máme pro lidi. Tak, ok. Hele. By som to nechal asi ostatným. Možno to někdo bude bývat. Taký pekný hra. No to si nemyslím jako, hele. No to je jako zase nějaký dům zlých lidí. Já si nemyslím, že by to tady mělo jako... Těch jsme vyzabíjeli, tak že sem přijde nějaký bezdomovec, co to ubydlí. Asi můžeme jít pryč. Bezdomovec. Kdo by tu chtěl bydlet, no jako...
Jo. Čo robíš? Ne, nepodpaluj to. Řekli jsme si, že z toho jsou zlí lidi, jako okrádali, zabíjeli, jen pro dobro. Ne. A čo? Však těch jsme už zabili. Tohle je pro dobro celého servera. Není pre dobro. To vypálil obydlia pre dobro. Už to nepál viac. Jako máš pravdu, že takhle to asi bude stačit. Myslím si jako, že takhle by mělo dopadnout každý dům, který vlastní. Odkedy chceš takto páliť a vraždiť nevinných ľudí? Čo keď tam niekto býval? Tam keď sme boli, ja som tam videl posteli. Crafting table čistky. Protože to bylo bez tak pro ně, anebo pro jeho otroky, jako. A pokud tady byli nějací otroci, tak jako aspoň jsou svobodní teďka. A jestli by byli umučení, tak jsem jim aspoň ušetřil to trápení. S tým nemôžem súhlasiť. Já teda jo. OK, dneska to bol celkom dobrý deň. Ďalšieho kráľa sme sa zbavili. A bude o trošku menej teroru na serveru. Ale jednu vec ti chcem vymknúť. Ten gear síce máme a môžeme ho rozdať, ale čo ten hrad? Mohol tam bývať niekto, kto napríklad teraz putuje lesom a nemá kde byť. Ja viem, že ten král síce bol zlý, ale nie každý je zlý a nemusíme im páliť obydlia. No jestli chceme, aby tento server zažil mír, tak některý z nich budeme muset tady donutit. Někteří z nich, kteří mají na to sílu, musíme dostat se nejvíce lidí na naší stranu. Musíme z nich udělat naše podřízené, aby jsme mohli tento server uklidnit. Ja nikoho si podmaňovať nebudem. S tým nesúhlasím. V tom případě si myslím, že nastává čas na změnu. Vážne? Odchádzaš? Budu muset. Takže? Ty chceš jenom pomáhat a nechceš dělat nic víc. Když budeme takhle celou dobu, tak nikdy ten server nedostane svět bez zla. Nikdy jsem se na ten strom nedal. Ale jinak to nejde. Dobre. Brániť ti nebudem, ale varujem ťa. Na budúce, keď sa uvidíme, taký milý nebudem. Dobře. S Bohom. Ale vlastne ani neviem, na čo ti to rozprávam. S bojovaním som už prestala. Aj práve preto som vybudoval toto miesto. Aby som mal pokoj od všetkého. Už odvtedy, čo Drowner odišiel, už som to vzdal. Drowner jdeme. Zajímavý. Jako pěkný místo aspoň. Počul som, že Drowner teraz si začal podmaňovať nejakých ľudí, no. Nedávno tu boli banditi, ale nezdalo sa mi, že boli od nich. Takže neviem. Já jsem nějaký bandity potkal, protože jsme šli. Sice jako z dálky, ale nevím, že to bylo, no. Fakt? No neviem, ja som počul, že už nejako útočil na dediny alebo niečo také. Jo, tak to nevím, ale myslím, že jo. Počuješ to? Jo. Kámo, zase ty banditi. Choď pred bránu, pozri, ako to je, ja si idem pre gear. Nechce sa mi to vyťahovať, ale... Už som hovoril, že s tým skončím, ale... Dobre, to tu je. Tu je naposledy. No, ako... ťažko sa mi to robí, ale... Dúfam, že ich zastraším a... Jo, měl to. Jo, oni tu ešte nejsú.
Asi z dálky je viděl spíš. OK. Já se tu schovám. Jo, ale jsme tu len dva. Chod zavolať ostatných. Mali by být Když někde. dva to dáme, ne? To? No tak. No, nemyslím si. Pre istotu, vieš, nejakých... Tí banditi tu už boli aj minulý týždeň, ale teraz podľa mňa prídu s posilami, no. Ja len dúfam, že nech nepríde na fight, lebo naposledy, keď som poriadne bojoval, to už si ani nepamätám. Zanedlho prišli a potom som zistil, že to neboli ledajakí banditi. Okay. Oh hell no. Dobrý den, hoši. Hej, čo tu robíš? Čau Salamandre. Ale jako, čekal jsem, že se jako za mnou vrátíš, po tom, co se stalo v Pendu. A po tom všem, co jsme spolu zažili. Teď, když se ke mně připojíš, tak bychom z toho furt jako mohli mít hodně. Nepripojím se, nikdy sa k tebe nepripojím. Nikdy. To už pochop. Nikdy? Nie. Jak jsi získal Sirdoma, hele, jo, že tady hledám jako celkom dlouhou dobu. Sirdom je na správnej strane. Sirdom, poté co zradil Valsdeho. Ty si myslíš jako, že jsi na správné straně, když jsi zradil jako svého nejlepšího kamaráda, který ti věřil celou tu dobu, co jsme spolu proti sobě fajtili. Ty si jako fakt myslíš, že jsi na správné straně, jo? Když se tady přidáš Salmanovi. Ano, 100%. OK, no, ale jako nevím. Ale Sirdoma, jako nemyslím si, že jsi úplně na správné straně, když tady jako si připojil k Salmanovi. A ještě si k tomu zradil jako svého nejlepšího kamaráda Valsdeho. On ti věřil, víš o tom, jako já. Ti věřil. Celou dobu si myslel, že jsi jeho teammate. A ty ho takhle jako zradíš. Já věřím, že jsem na správné straně a taky, že jsem. Jo. Ale jako, furt máš na výběr, dám ti teda na výběr, pojď ke mně. A... Nebo jako... Tady si myslím, že dopadneš celkem špatně, no. Skôr ja ti dám na výber. Máš dve možnosti. Ty mi dáš na výběr, jo? Buď odídeš a už sa nikdy nevrátiš, alebo tu zomreš. Je to jednoduché. Jo. Víš, aj fantomové lítaj. Vieš, čo znamenajú fantomovia? No. Niekomu smrť. Aha. A to asi tobě, že? Ako chceš, ja som ťa varoval. Zabité, hoši. No, tady nějaký týpek. Ale hezky, první mrtvej. Ale Salamandre, čau! To, že zomrel jeden, neznamená, že padnem aj ja. Počul som, že už ti zomrel tiež jeden. Hoši, jestli jako někdo zase dropne, tak jako nepřepojujete, že se ke mně zase připojíte. Máme si ho. Jde. Bacha. No ty. Já? Ne. Ale vemte si hoši. Tady je pachoušek, ale. Všichni. Ale někomu to bylo takový kamší.
Hej, to neplatí. To Richie. Samozřejmě má helmu. Ok, tak to je... Máš pravdu jako. Jo. Jo, samozřejmě jste byl zvalnou, jo. Někomu tady to, někomu... Ajajaj. Ale Sirdomé... Jak moc si to uznat, že... Ale pečkovat celkem umíš, ale... Nic jiného ti nejde moc, no. Ještě zrazování teammateů, jako to si teď, Ne. Ale sám, no ty... Bohužel. Utíkejte. Zdrhněte lopku. Já jich zdržím ještě. Ještě kým mám sílu. Ale Salamandre, já v podstatě to nevím. Zdrhaj. Zdrhaj lopku. Ty říkáš, že mi to věděl týká, jo? O, to byl. Tam. Pojď tam, Lopku. ale. Lopku, utěč. Já ti ho zdržím. Ty moc na něm mluvit, hele. Kde seš? Ty? Ne, pojď sem. Mě fajti. Vem si jo, divizáku. Tak co tam, Ondra, hele, nechci se už zdát? Ne, nikdy. Kde si Drowne, idem to s tebou skončiť. Posledný nočepu. Ale tak to tam, Ondra, myslíš, že to furt držáš? Asi ne, no. Jako hele, něco moc nereální o tebe. Zavěď si Sir doma, ne? Nebo tady jako teďka tě zabiju, hele. Sirdome, uteč. Ne. Zoberte si mě. Nemám potky. Ne, Drowne. Sir doma, zdej se. Mňa si zober. Nechaj ho. Tebe nepotřebuju. Mě zajímá Sir doma. Sir doma spíš, nebo zabiju teďka Salamandra. Vzdávám se. Jeho nechaj odísť, Tak viď? pojďte za mnou, hezky. Salamandre, pojďte ke mně. To je rozkaz, dělejte, nemáte na výběr. Invozice hlídejte dozadu. Ale tyjo, tu máte nějakou radnici, jo? Tak jo, tak... Pojďte dovnitř. Jo, invozice pojďte taky. Tak jo, hele, hezky se posaďte, Salamandre, Sir doma. Sirdome, pojď blíž. A pojď doleva, tady. Aspoň, že Lobek utěčkol. Lobek. Na Lobka přijde, neboj. Tady. Dělej. Tak. Dobře. Salamandra jako Fezrada se mi moc nelíbí. Abych byl upřímný. Mně hovorí, že jsem tě zradil. Jo. Už si zabudol na naše zvyky a na to, čo jsme všetko robili a hlavně, že prečo. Hele, čas se posouvá dopředu a... Jako, nechci být furt u toho stejného. Co jsme z toho měli? Řekl si nic. Nic jsme toho z toho neměli. Ale na tróně Máš sedět pravdu. nepotřebujem. No. Na trůně, dobře, nepotřebuješ sedět na trůně, ale tak jako... Co, kdyby jsi mohl dělat úplně cokoliv, co chceš na severu? Úplně všechno. To tě neláká? Nie, pokiaľ pritom budem ubližovať ostatným. No nemusíš ubližovat ostatní. Pokud všechny nepřátelé budeš mít pryč, nebo se všichni k tobě připojí, tak... Že nemusíš ubližovať ostatným? Pozri sa okolo seba. Pozri sa, čo si spôsobil.
Myslíš si, že jako jsem jim ublížil, jo? A čo iné? Si myslíš, že toto je mieromilovné vyjednávanie? No, teď je. Já jsem ti dal na výběr. Sirdom se ke mně připojí. A... Nebo... To tady padne popelem, no. Sirdome, to sádam nespravíš. Ale... Jako říkal jsem vám to, no. Vybrali jste si tady válku. Válku taky dostanete. Tohle místo padne popelem. Sice se mi to tady líbí, ale... Myslím si, že... To, že tady žil nějaký zrádce, tak... To úplně jako... Nechci, jo. Tady bylo jako to bylo hrozné. Navíc jako tomu se celkem takové divné místo. No, tam jsou kopce a není to úplně strategické pro moc, pro království. Teraz si možno vyhral, ale ešte to olutuješ, neboj sa. OK, vaši běžte všichni to tady podpálit. Tam vidím mlýn, hezky ho podpálte, tady hradby, všechno. A ty tu zůstaneš si doma, nebo tady zabiju Salamandra. Zajímá Víš, co ti mě, tady tohle místo? Ale proč tam by je tohle ještě někdo vzadu. dělal? Proč by to někdo dělal? To říkáš ty, který zradil Vacdeha. Ale jako, ještě ten Filobek, ten tě taky pěkně zradil, no. Sirdom tady v tom zůstal a pomáhal ti, ale Lobek utekl z toho osaz. Aspoň, že prežije. On už chystá odboj proti tebe. Jo. Hezky tady ještě stánek, nevidíš ho, tam taky stánek, radnice tady, nebo co to je? Kostel. Neflákej se, hele. Tak jo, ale tak já ti teďka řeknu, jak to dopadne. Mistr Sirdom půjde se mnou. Tebe, jakožto mojeho bývalého generála. Furt si tě cením, furt tě respektuju. Ty jsi mě zradil, ale myslím si, že tebe mohu nechat jít. Každopádně, Sirdome, ty mi hoď všechny tvoje nedrajtové věci. Ja ho tu nenechám. Ale nemáš na výběr. Ravnert mal pravdu. Nie som v situácii, kde by som mohol pomôcť Sirdomovi. A už ho môžem iba nechať ísť. Serveru tak. No hele, jako... Řeknu takhle. Myslíš si, že hej, takhle ten kostel furt stojí? Já s ním musím jít, musím se obětovat. Jinak by to tady dopadlo hodně špatně. Ale takhle ti to řeknu samozřejmě, on nemá na výběr. Vidíš to místo? Jak dlouho z toho stavěli? Jak dlouho? Dosť dlho. No. A jako za 5 minut je z toho tomsto. Chceš, aby takhle dopadlo každé vesnice na tom serveru? Asi nie. No tak V tom vidíš. ti zabránim. Jo, ty mi v tom zabráníš. Nemáš už nikoho. Lobek utekl, celého kamaráda jsme dropli. Sirdom to přežil, ale ten půjde se mnou. Dobre, Sirdome. Dropni mi všechny tvé věci. Sirdome, je mi to ľúto. Drownede, Tvůj armor. my sa ešte Bohužel. uvidíme. Musím. Dobré, nechte ho. Dropni mi tvůj armor, dělej. Drownert vyhral. Je koniec. Nemám čo robiť. Všetkých, čo som poznal, zabil. Lobek utiekol. Neviem, čo budem teraz robiť. Hezky si tady můžeš prohlídnout, jak to tady vypadá. Ale nakoniec som našiel menšiu nádej, keď za mnou prišiel Vavzde. Halo? Kdo si? Halo? Čo tu chceš? No. Salamandre? To si ty? No. Co to tady stalo? Hej, co to tady stalo? Proč nemáš... Máš invisku? Co? Už je neskoro, už nič nepomôžeš. Co se tady stalo? Drowner to ovládol server. Drowner? Zas on? Hele, jako... Zas on. Promiň. Ale jako...
Já jsem už byl v jedné vesnici, jako co on vypálil, že hledal Sirdoma prej, jako nevíš, kde je. Sirdom tu byl so mnou a Jo, kde? Drowner to zobral. Určitě to není naposled, co se setkáváme, ještě se uvidíme a společně sesadíme Drownerta. No. Ja zatiaľ idem Nemôžem získavať tak odboj. Ideš ho hľadať? Já jdu najít Drownertův hrad, vysežení lidi a setkáme se tady. Ano, Dobre. já přiletím. Připravte se. Čo budem teraz robiť? Ach jaj. To je debilné no. Som sám. Lubek utiekol. Sirdoma zajal. Potrebujem nájsť nejakých ľudí. Ale nemám ani gear, nemám nič. Ani armor. A počkaj, možno armor mám. Tu som si nedávno spravil stežku. Kde to je? Jo. Jo, ok. No. Veľa toho není, ale... Ať mi to pomôže. Bude to musieť stačiť. To je asi tak všetko, čo môžem zobrať. OK, aspoň nejaký armor mám, takže teraz už iba tých ľudí, no. Viem, kde by som niekoho mohol nájsť. Nedávno som bol v dedine vedľa. Tam možno teraz niekto bude stále. Takže sa tam idem pozrieť. Asi tak. Mám taký menší záložný plán, ale potrebujem na to tých ľudí, lebo keď budem sám, tak mi to je jedno. Vlastne, mi to ani nepomôže. A tak som sa vydal hľadať. Hľadať hocikoho, kto je ochotný sa postaviť a zastaviť Drownertov teror. OK, kámo, čo tu robí nejaká láva? OK, to bola dedina? Ty kokos, ďalšia dedina zničená. Ten Drowner to už fakt preháňa. A, tam vidím Nick. Kto to je? Haló? Haló? Jo, čau. Čo sa tu stalo, kámo? Typujem, že to bol Drowner, čo? Nejaký typek menom Drowner tu bol. A toto vám spravil, jo? Ja ho poznám, jo? On to bol môj kamarát. Ale... zradil ma. A spravil mi toto isté. Počúvaj, mám plánu zastaviť, nechceš mi pomôcť? Vidím, že už asi tu nemáš kde ani bývať. Chceš sa pomstiť asi hej. Nepoznáš nejakých ľudí? Vieš teda niekoho? Poznáš niekoho? Lebo sám som už snažil sa poraziť, ale nezvládol som to. Poznám jedného cápka v horách. OK. Je nejaký samotár. A vieš ma za ním zaviesť? Dlho si tam nebol, no. To nevadí. Ja si len chcem s ním promluviť. Diamanty. No... Ja som celkom chudobný. Ale... Potrebujem vás, fakt potrebujem. Viem ti dať... No, to sa mi nechce. Viem ti dať ten pickaxe. To je jediné, čo mám. Bude to stačiť?
som schopný ho obetovať. Super. OK, tak ma za ním zaveď. Prosím. OK, takže to dělal to, hej. Si vravel, že on je taký ten samotár v horách, nie? No, OK. Kade ale? No, OK. A, už tam vidím nejakú chalupu. To bude on. Typujem. Jsme tu. Lobek? Jo, tak dobrý, kámo, čau. No fakt. Ty? No a to je ono. Fakt potřebuje. A čo tu robíš, kámo? Však ty si zdrhol. No zdrhol, no, tak jako po tom fightu, kdy jich bylo tak 6, tak jako... Ten se musel udělat takový baráček, víš to. Jo, no to je. Kámo, ty jsi dobře chudej, kámo. Je dobré, že ty zdrhol, kámo. Mám zlé zprávy, no. Jo, jaký? Drowner nás porazil. No, Veľa z nás zomrelo, kámo. Sirdoma zobrala. Mňa nechal na pospas. Jo, Drowner to se bralo. Kolik mu zbylo guardů, jakoby? Kolik jich má tak? Ešte raz? Kolik má guardů? Asi dost, co? Gardu, jo, no. Neviem, na fightu ich, neviem. Neviem, kde má vôbec hrať. Neviem vlastne nič. Ale chcem sa mu pomstiť, takže... Jo, tak jako já ti pomůžu s sebou. Ideš so mnou? OK. Jo, potřebujeme ale lidi, víš co? Jo, tak sme zatiaľ len my traja. Jo, ten jde s náma, jo. Jo, on mi o tebe povedal. A tiež je z dediny, ktorú vypálili, takže... Jo, viem. Ta vypálená, no. Jo. Jo, to je tuto blízko, neviem, či si tam už bol. Jo, byla jsem prokázal, než jsem to si ostavil. Jo, tak asi můžeme jít na cestu, když tak někoho po cestě ještě vezmeme, ne? Jo, ešte potom musíme získať ľudí. Jo. Ešte za mnou prišiel Vavzde a ten hovoril, že ho ide hľadať. Takže... To je ten Jo. s mejskou, ne? Nebo... Jo, on získal tú misku. On je taký neutrálny, ale... Jo, okay. Drowner tá... pomoct? Jo, on hľada Drowneta kvôli tomu, že... Zajal toho Sirdoma. Jo. Takže pojďme jako odboj, jo? Nebo... Jo, skoro. Ja som sa s ním dohodol, že sa stretneme, lenže neviem ako je na tom. S tým hľadaním jeho hradu. A on jako v jo. nějakém vězení, nebo... Nevím. Nebo nevíme. Snažil som sa ho sledovať, ale potom som ho stratil a už som nemal viac invisky, takže... Jo, tak to jo, no. To jako byl ale těžký souboj. Tak, hoši, už sme skoro tam. Jo, dítě, jo, jako... No, už to tak vidím. ta láva tam, dobrý, no. Aspoň, že si zdrhol, tedy. Jo, jsem to No. teda dostal. Nedopadlo to Jo. moc dobre. No, já. Jo. Teď si bych musel dostal. Tak no, nič. Ale neviem, jak porazíme Drowneda, my sme traja, no, tak čo chceme robiť, akože. Nevím, no, ale jako... Docela dost to vypále. Jako... No, Teď potom nic byl Drowner. Bol, no. Nevypálil len tvoju dedinu, ale skoro všetky na serveru. Aj keď potrebujeme nejaké posily a myslím, že jedného poznám. Tam hore je taká chatka, v živote som tam že nebol. A že vraj tam býva nejaký rybár, či kto. Tak Jdeme se tam podívat teda? môžeme sa tam ísť pozrieť. Či tam náhodou niekto nebude. Jo, tam je ten barák, ten malinký, jo. Jo, tento tu na kopci. To puštěnej, ty vole.
Tam nějaký nick. Halo? Kdo to je? Hawaii pizza. Čau. Počul, že to je nějaký rybár. Jo, vidím, že tvoj baráček ještě stojí, no. Lebo Drownerd... Divím se, že ti ho nezničil, ten Drownerd. Chcel by si nám pomoct s odbojom? Nevím, ako tvoj baráček sice stojí, ale myslím, že vieš, čo robí Drownerd na tomto serveri. Jo, Hawaii pizza, máš já nějaký mám. díly. Na to mám ještě trochu jedla. Klidně je víc lidí tam za kopcem. Tam někdo žije. A chceš nám pomoct teda aj ty, hej, tak... To je skvělé, tak... No, tak jsme 4, tak to asi aj tak nebude pomoct, jo. Vidím, že si vzdal být rybárom. Tak jsme 4, to nám aj tak nepomůže, takže... Ještě se tam pojďme pozrieť, možná tam někdo bude. Jo. Jo, Zase ďalšia vypálená dedina. jo, tak to nevím, jestli někdo úplně přežil. To tak bolo? Ne. Věděl jsi o tom? Ne. No, No. tak to bylo asi nově. Drownerd prostě, toto už prehnal ten Drownerd. Někdo tam je, ale... Je tam někdo? Jo, vidím. Jo. Ty asi bojovali proti Drownerdovi a zdrhli nějako. Haló? Haló? Ty vole, vás tu je? Ty kokos. OK, můžete na chvilku počúvať? Prosím. Ako vidíte, Drownerd nás tu utláča a ničí jednu dedinu za druhou. Já jsem s Drownerdom bojoval a sice ma porazil, ale on nie je nesmrtelný. A keď se spojíme, tak verím, že ho vieme poraziť. Preto vás vyzývam, aby ste sa ku mne pridali. A teraz nebudem ako Drownerd, ktorý by si vás podmanil a zotročil. Ale chcem, aby ste bojovali za slobodu. Jo. Takže kdo je so mnou? Jo, vidím, že... No čepl. To berem ako dar. Jo. Lopku. No, to má. Myslím, že to bude stačiť a sme ready na fight. Jo, já se taky nechám. Jo, ale... S takýmto gírom asi ho těžko porazíme. Tak pojďte za mnou. Mám nápad. Taký menší záložný plán. To je armáda. OK, už jsme tu. Jo. To byla moja základňa, ale ako vidíte neprežila, tak ako vaše dediny. Ale, Lopko, jednu vec som ti nepovedal a mám jeden menší záložný plán. Jo, a potrebujem páčku. Počkajte. Môžete mi to někdy vyťažiť cobblestone? Na to som zabudol. Malo to byť dramatické, to nevadí. Lopku. Ty počkajte zatiaľ tuto vonku. Lopku, chcel som ti ukázať jednu vec, ktorú som utajil vlastne pred celou viličkou. A to je taký menší záložný plán. Takže ja svoj armor dávam dole. Jo, to půjde, kámo. A idem naspäť do akcie. Hoši, je čas bojovať naspäť. Bežte si pre loot. Jo, bežte si pre loot. Gírnite sa. Majte na pamäti, že Drownerd není len tak ledajaký bojovník. Má veľa guardov v netheriteovom armore, takže to nebude také ľahké. Tak... Myslím, že jsme připraveni, Lopku. Kebyže chcete, já mám ještě pár armorů. Je čistké, tu mám. Čo mám ještě?
Nejaké potky. Ak sa páči. A, tu mám ešte záložné spýtky. Berte. Jo, takže kto z vás je ready poraziť Drowneda? Jo, vidím, že všetci. Zabarvená polička už je tiež kývnutá. Jo. Takže pome. Tak a konečne bol čas to Drownertovi oplatiť. Vyrazili sme hneď hľadať jeho hrad, aby sme ho dobili a zastavili. Vavzde sa medzi tým nevrátil, takže asi ho Drownert zajal, alebo sa mu niečo stalo. Každopádne hľadali sme ten hrad dosť dlho, ale nakoniec sme ho našli. OK, hoši, už sme skoro tam. Ale Lobko, inak ten Vavzde neprišiel, no. Myslíš, že ho zajali? Já jsem že ho vzali taky, no. Jo, v autu. Jo, bacha. Možno tam niekto bude. No ale sami to nevyhráme, no. Tak se tam jdeš podívat, to zvládne. No, sami tam, to nemôžeme tam nabehnúť všetci, tak ja tam pôjdem sám sa pozrieť. Mám invisku, takže... Jo, ale... Jo, tak asi tam idem sám, no. Vy tu zatiaľ čakajte, hej. Jo. Budeme to hodit. Jo, skoro. Príď. Dobre. Tu hore nikoho nevidím. Jak sa to vchádza? Poviem, že takto. Jo. Vyzerá ako slepá. No. To je niečo. Jo, už ma asi počuť. Rýchlo. Jo, ale je to väzenie. To väzenie celkom dobre schované, ale nakoniec som si všimol nejakú medzeru v stene, ktorá vyzerala ako dvere, tak som to tam išiel preskúmať. A nakoniec to aj to väzenie bolo. Dúfam, že ma to už nepočuje. Čo to je? Savry. Salamandré? Vavzde? Hej Salamandré, kde seš? Asi nad tebou, ticho ešte. Možno. Jo. To je nejaká láva. Salamandré. Vavzde? Salamandré. Ty? A jak si sa sem dostal vôbec? Kam... Borec nás proti... Salamandré. Čau. Aj Sirdom to je. Sirdome, sorry. Sorry, že som ťa tam nechal. Co tu děláš? Prišiel som ťa oslobodiť. A Vavzde, nečakal som, že tu bude, ale... No ok, jakoby... My jsme fajtili a já jsem tak trošku prohrál, nemáš mléko třeba? Nemám, no. No, nemám mléko, no. Ale počkaj. Dve české tiež nemám. To možno. Jo. Mám nejaké TNTčka. Já nevím, no tak odpal to prostě. Jo, tak to odpalujem. Suvnite si. Odpal to, bacha. Bacha, máš na šalker, vole? Ja ho nemôžem zničiť. Jeho vypadol. Okay, nice. Tak. To musím... Perla. Takto. No, tu máte perly. Jo, rozdielte si to. Nice. Poďme preč odtiaľto. Nice.
to bylo hrozné. Jo, kadiel. Tak na Wincharge nějaké? Máš Dobre. Wincharge? Jo, jo. Já mám Počkej, nějaké. Já mám nějaké. No, ano. Mě všechno sebral, jakoby. Jo. Nice. Ježiš. Jak to jde? Já se potřebuji najíst. No, dobré, dobré. Máš, Dobrý, jak máš to jde? cake. Máš, to bylo tady tam. Máš to? Vodu? Položí? Neutopte sa, hej. Jo, ok, hoši, Vole. poďte. Kámo, dobrý. Hej, máš jídlo nějaké? Fú, Já potřebuji jídlo, pacha. já jestli to i tu perlu nehodím, tak jako... Máš firesku, kdybychom spadli? Jo, a pacha na tú dran, Hej, tak fakt, potnem aj firesku. A? Jo, Sorry. tak, počkaj ešte, máš ja firesku? nemám. Ok. Posledná. Nice. Poďte, Nice, sem do rohu. Dobrý, máš Nice, to? nice, Máš perly? nice. Perlu? Tu je jedna a tu je druhá. Yes, Ty sorry. si jdeme, ty jsi vzal. Ty jsi vzal obě dvě. Na to máš. Bacha. Hodím, Salamandre, perla. Jo, sorry. Pojď tam, zpátky. Ježi. A čekaj, bloky Ty jsi mi nemám. sebral. Ne, ja mám bloky, poď. Dobrý, tak jo. Radšej, lebo keď pôjdete do tej lávy, tak... Serveme, jestli máš nějaký item, tak to musíme být potichu, Teraz už ticho. Ste tu? Poď. Ja už som skoro tam. Jo, to je východ. Dobře. To ještě ne. Ok, jsem slyšel nějakého creepera. Říká, co to bylo? Jo, bacha. Dneska drží. Dobré, co si o tom myslíte vy, Lukáši, Alfa Romeo? Možno si myslíte, že už sme úspešne escapeli, ale mám invisku už iba na 9 sekúnd. Ak ma niekto uvidí, tak to nedopadne úplne najlepšie. Ojej. Traunerte. Počněte se do něj. Traunerte. Čau. Jak sa máš? Kde jste, vole, pojďte, hoši. Vás zde běž. Utekajte. Já ich zdržím. Pojďte. Nahoru. Já ich zdržím. Wow. Pojďte do Salamandra. Doufám, že přežiju. Ale Salamandra, hele. Hele, čau no. Dneska bude tvoj osudný deň. Bohužel. No spíš, bohu dík. Už ma nebaví to, čo robíš v tomto serveru. A co dělám, no? To se ukrytujte, tady nemá žádnou šanci. Chlopku. Dúfam, že si pripravený. To musíš na lopka. Oh. To som si mal povedal sám pre seba. To si myslíš, že som sem prišiel ako sám? Už ale kde se flankáte, dělejte. Pojďte, hoši, dělejte. Doufám, že yes. Hoši, bacha. Co to je, kámo? Vy.
Čau. Co to je? Bym. Jsem ti vravil, že tu nejsem sám. Je konec prostě. Ale jako, jestli si myslíš, že tam se porazí moji grupu, tak seš na omylu. Vidíš, zase fantomové. Ti přináší smrt tvému týmu. Sranda, že se vždycky objavia pri našom fajte. Nemyslím si, že dneska prehráme znova, takže... Do nich! Čau, ne? Okej, kámo, asi co tu děláš ty? Dajte si pozor, jiní žáci jsou naši, jo? Ať je to co nejlepší. Já vám tady pomůžu. Chcem som gírnu. Ako perlinu mám. Dobrý salamandra, zvládá. Poď. Poď do neho. Wow, že to mám tě. Čau, Draunera. Lobek. Drowner, to je ako... Keď sa teraz vzdáš, tak možno ťa ešte ušetrím. A tvojich ľudí tiež, takže... Poď, po ňom dead. Nice. No Drowner, to je už ti padol tvoj prvý. Ja som ti vravel, že... Keď si ich zotročíš, tak... Budú tak dobrí. Títo ľudia, oni bojujú za slobodu, ne za mňa. Jo, už som sa mendovať. Poď, mesni teraz. Nevadí. Môžeme ísť na tebe, ale... Jo, tak to by nebolo úplne ideál. Tak si potom dáme nějakou, nech nemůžu hlavně. A čo by si plesoval Shulkerbox? Jo, díky Lutko. Jo, ten má málo. Ne... Okay. Menší ment. Pome hoši, už ich pozabíjajme, už je konec. Salamandra, další mrtvé. Nice. To bylo 2, no. Už ich není veľa. Nice, dobrá. Yes, je po ňom. A tu ešte Alfa Romeo, na to som nejako zabudol. Poď po Alfu. Jo, Romeo, poď sem. Jo, ja mám tiež trident. No, utíkaj. Necháš tu Drownerta? To nemá cenu časovať. Nechajte ho. Nech utečie. Nech utečie. Pozriem sa, čo sa tu deje vnútri. To je Salamandra. Drowner, to horí ti hrad. Kde je ten Drowner? Vidím ho. Jo, hala. Jak jsem tu dostal? No, poď Drownerte. No, poď Drownerte. Počkej, ne, Bacha, bezde bacha. Au. Skončí to tam, kde to všetko začalo. Tvůj smrtí. Odku máš, no? No, tak tam to rozhodne nezačalo. Je, FRSka. Alagunder, máš FRSku?
O, někdo nemá perly. Lopku, Fajresku. Vám zde, bacha. To pak, rovnak. Už všetci zomreli. Drowner, prostě to vzdaj. Prostě... Ne, fakt, vzdaj to. Obidva vieme, že to, co sa nikdy nemuselo stať, tak to vzdaj. No, to na zemi. To vypadá, to mě nevedá. Už to vzdaj. Privo 1 nedáš. Drowner, ty prostě se vzdaj. Nemáš helmu. Nesnaž sa rigírnuť. Nepomôže ti to. No. Jo, a zrazu. Dej mi věci, dělej. Jo, všetko z inventáru. Všetko hneď teraz vyhoď. Ne, nech na ňom. OK. Pošli někdo Albernu, prosím. O, já mám. Tady. No, Drowner, tak to dopadne. Prostě. Já jsem tě varoval. Hned na začátku. Tak jo. Hejte mě, ale. Jdi do vězení, dělej. Ty víš kde. Do vězení? To byl přesně můj nápad. Drowner, nech se Ani páči. víš, jaké to je, když jsi zajatej, takže... Čo? Nechceš se nás skapať. Ja. Vidím, že už máš aj otvorené vráta. Žolu? Tady máš trojité, takže... Ale já nevím, co tady ale tudy jde, jako jo, já vůbec nevím. A myslím si, že toto celkom dobře poznávaš. No. Ne. Nikam nejdeš. V klidu, kámo, v klidu, jenom 3 srdíčka, v klidu. Dobré, Drowner, tu máš jednu perlu. A hoď ju tam, nič neskúšaj. Na jeden swing si mrtvý. Já se potřebuji najíst pořádně. Ježiši, já jsem mimo. No. Neskúšaj nič. Choď tam. Jaký za jídlo aspoň, no, jsem se vyžíval, to bylo. Jestli mi Víš čo, nějaké normální jídlo. mreže nemáme. Bude to takto. Hoši, ale já nemůžu žádné Tak jídlo. jo. No, No, máš ty dorty, ne? máš to dort. Se měj, ahoj. Tak radím ti sa veľa nehýbať, lebo dlhšie ti vydrží to jedlo, keď sa nebudeš hýbať. Sadni si niekam do rohu a užívaj. Hodně štěstí. Ten noob je poražený. Jaký noob, prosím tě, ty bys sebe vždycky byl úplný hovno. Jo. Len si krič ďalej. Jo, to říkej někomu jinému. To řeknu tobě, až budeš mrtvej. A jak chceš zabíjať staděl? Ale to se ještě uvidí. Uvidí, no. Kámo, nemůžu mu věřit, že jsme vyhrali. Já asi tak, no. Ale Kejci. prostě konečně, jako už nebude žádné zlo. Nebude, no. Chápeš? Doufám, že aj tuto vonku se jim darí. Podle mě zabili všechny. Jsme měli silnou armádu. OK, vy už tu nefajtíte. Jo, vidím, že jsme fakt vyhrali, bavste. Jo? My jsme vyhráli, let's go, borci! Hoši, mám pre vás dobré správy. Ten Drowner, ktorý vám vypálil dediny, zabil kamarátov a neviem čo všetko ešte, je konečne vo väzení, tam úplne dole, vo svojom vlastnom a bude tam asi do konca života, si myslím, si zaslúži. Dali sme to, sme voľní, znova to je mier.
toto bol príbeh, ako som obnovil mier na školka SMP. Plus odber, plus.